Nazdar lidi, máme tady odpal single shotů a jedné římanky, jelikož jsem chytře ztratil celý záběr začátku videa, tak vám to tady takhle dodabuju, oh yeah. A doufám, že si užijete video, je tam toho málo a jenom takové nějaké kratší videjko, takže tak a můžete si ho užít. První tady máme single shot Doom Boom. Tady máme XXL Thunder. Jako další single shot tady máme Signature Range. Další tady máme římskou svíci nad Tatrou. Vůbec nevím, co to mám dělat a nikdy jsem ji neviděl. Klasická malá římanka. Nic zajímavého. Tady ještě jednou XXL Thunder, páč se mi prostě líbilo ze všech nejvíc. Těch, co jsem tady měl, a tak si ho dáme ještě jednou na závěr videa. Za mě úplná pecička. Čau, tady zase Kuba z postprodukce, jelikož jsem chytře ztratil i konec videa, nevím, jak je to možné, ale ano, doufám, že se vám tohle videjko líbilo, bylo sice kratší a bylo tam toho málo, ale nebojte, videa budou ovšem, ještě nějaké aspoň 2 nebo 3 mám v procesu, takže ještě jednou doufám, že se vám líbilo, budu rád, když dáte like, follow, komentář, přesdílíte video, když tak, a mějte se hezky, u dalšího videa zase čau.